Ale byl to dobrý týden. Myslím si, že všechno fungovalo, jak mělo. Jsem až vlastně překvapený, že to bylo jako tak bezproblémový a v pohodě a jsem rád, že jsme teďka už tam, kam jsme mířili celou dobu a že nás čeká ten zápas. Když jsme vás teď viděli na procházce po Times Square, tak Jirka Buso byl jako velmi dobře naladěný, energický. Je to tak, že má dobrou náladu, jak na tobě? Jiří má podle mě skvělou náladu a vlastně ta hlava je jeho největší doména. Takže je na tom skvěle. Dneska měl vlastně Instagram s Pereirou, což je pro něho ještě vlastně energicky silná záležitost a toho ještě nebylo dál, už ví, co čekat od soupeře. A myslím si, že se těší. Okomentoval nějak to, jak vlastně přišel Pereira vyzdobený opravdu jako India? Tohle vůbec neřešil, tak on takhle vlastně chodí na všechny své stardowny, pro něho to má jeho význam a tohle Jiří vůbec neřešil. A tvůj tip na zítřek? Já jsem přesvědčen, že do VKO v první kole. Až tak? Tenhle zápas nemůže jít ani na body už z důvodu fakt stylu obou borců a po tom, co jsem viděl důkladně Jiřího tento týden, jak vlastně to ještě minulý týden Jersey vyšperkovali s klukama, tak jsem přesvědčený, že to bude fakt rychle.